Tento díl pořadu Kam jedeš vás zavede do jednoho z top výletních cílů Jižní Moravy. Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií. Partnerem projektu je Centrála cestovního ruchu Jižní Morava. Kam jedeš? Za tajemstvím Lichtenštejnu. Lednicko-Valtický areál, to je taková výstavka lichtenštejnských památek. Tentokrát se ale nebudeme bavit jenom o historii, dozvíte se něco o zednářství a o tajemných antických symbolech. No a protože k prázdninovým výletům samozřejmě patří voda, tak se nejprve vydáme lodí přímo na Janohrad. V Lednickém parku si potom vyrazíme ještě na minaret a prohlédneme si zámek. Po cyklostezce se kolem rybničního zámečku, tří grácí a Hubertovy kaple dostaneme do Valtic, kde si prohlédneme lichtenštejnský křížový sklep a složíme tu hlavu. Dobrý den. Dobrý den, jedete s námi na Janohrad? No ráda bych, a mám ještě teda navíc kole, jestli to nebude problém. Není problém, hodíme na střechu a můžeme jet. Plavba na Janohrad trvá asi hodinu a během sezóny se tam můžete dostat 4x denně. Ani není třeba si lístky rezervovat dopředu, akorát musíte mít štěstí, aby vás nepředběhli jiní turisté. Pane kapitáne, nejdem nějak pomalu, nemohl byste trošku přidat, to není žádný vzrušo. Se vám jenom zdá, první jedeme proti proudu a vlastně ten proud je teďka hodně veliký, než normální stavby je v létě. Během plavby se můžete opalovat, dát si něco dobrého, anebo pozorovat přírodu. Nebojte se poprosit kapitána, aby vám ty největší zajímavosti ukázal. Vlevo můžete vlastně vidět díry od takových džehulí, to jsou ptáčci, co si tam udělají hnízda a pak tam vždycky zalítávají. Atrakcí jsou i ožrané stromy od bobrů. Těch je tu opravdu hodně a hlavně při večerních plavbách máte velkou šanci chlupatá zvířátka potkat. Nalevo vidíme zbytky Lichtenštejnského mostu, který byl vlastně zbořen za druhé světové války. A šup na pevninu. Čeká nás prohlídka Janohradu. Ten je asi kilometr od přístaviště. A jak to na Břeclavsku bývá, je to pěkně po rovince. To já rád. Hrad je umělá zřícenina a říká se, že byl postaven z kamenů, které byly původně na věži u Břeclavského zámku. Stavil ho znovu vynálezce tušky Hartmut, který dbal na veškeré detaily. Jojo, to byl mistr. Schválně tu třeba po vzoru středověkých hradů udělal pravotočivé schodiště. A nebyli by to Lichtenštejni, aby Janův hrad nebyl něco extra. Dobrý den, vítám vás na Janově hradě, který byl postavený jako romantická zřícenina začátkem 19. století. Teď se nacházíme na nádvoří hradu. Tady je původní studna, která má hloubku 6 až 7 metrů a dodnes s ní bereme vodu. Janův hrad je postavený ve tvaru čtverce. V rozích jsou věže, ve kterých jsou dva salonky pro odpočinek. Nacházíme se v salonku v jižní věži. Tento salonek je zajímavý tím, že je zde jediný původní žebrový strom. Ani na Janohradě Lichtenštejni nikdy nespali. Na to měli sídlo ve Valticích a jako chatičku zámek v Lednici. Jezdili sem čistě za mysliveckou zábavou. Z tohoto ochozu byly zahajovány nebo ukončovány hony. Zde byl vyhlašován král honu. Když bylo po honu, tak tady na louce se konal výřad ulovené zvěře. Nešlo jenom o lov, ale taky o jídlo. Panstvo hodovalo hlavně v rytířském sálu. Pro chlapy to tady bylo výhodné. Ženské prý museli být zvlášť. Odpočinkové salonky, ne? Na hradě. Slouží k odpočinku panstva po lovech. No, chodím. Já je asi divná. Knížecím křesle. Popel byl jsem, popel jsem a popel budu. Fungovalo to tady tak, že hostiny trvaly velice dlouho.
No a když se panstvu neudělalo, dobře? Stačilo, že si trošku ulevila. Případně prostě si odpočinula. A už tomu se potom staralo dál zemnictvo. Francku, pojď, pan se na zase upíl. Nechám tady pečinu. No tak takhle to nějak mohlo vypadat. Takhle se přežrat na začátku výletu. Ps. Tak a vyrážíme směr Minaret. Tamto kuřátko vyběháš. Měří skoro 60 metrů a na jeho ochos vede 302 schodů. A co to kolo, holčičko? No tak promiň, no. V lednicko-valtickém areálu se na kole jezdit nesmí, takže ho zaparkujte v některém z parkovišť nebo si ho nechte v úschovně na náměstí. A dál vyrážíme po svých. K Minaretu musíme teda pěkně po svých. Je to 2 nebo 3 kilometry, ale pořád pěkně po rovince krásným parkem s nádhernými stromy. No a konečně jsme u Minaretu. Ten už jsme viděli v zimním dílu odpočívat do lednice. No ale dneska je otevřený, takže okamžitě musíme nahoru. Minaret na jihu Moravy. Je to trošku zvláštní, že? Ale Lichtenštejni to měli vymyšlené na jedničku. Stojí v hlavní ose se zámkem, tak aby na zámek bylo pěkně vidět. To je první varianta. Druhá ale říká, že lichtenštejnské památky dohromady tvořily tajemný obrazec. Jasné není ani to, proč postavili v lednici zrovna minaret. Jedni říkají, že kníže měl dobré vztahy s Arábií. Druzí zase, že to byl protest, když nechtěli moci páni prodat Lichtenštejnům pozemky. Začátek 19. století a dělníci mají za úkol stavět minaret. To byl teprve rozruch. Zedníkům prý nejprve postavili páni lešení, ale oni se tak strašně báli, protože bylo tak strašně vysoké, že na něho odmítali vylézt. A tak musel kaprál z lednice přijet i se svým koněm, vyjet s ním až nahoru a potom zase dolů. Říká se, že kdo závidí Lichtenštejnům zahradu, neměl by do samotného zámku vůbec chodit. Dneska si projdeme první návštěvnický okruh. Ten tvoří reprezentační místnosti. Tak schválně, kam jezdili Lichtenštejni na chalupu? Dobrý den, já vás vítám na zámku v Lednici, který patří k nejnavštěvovanějším objektům v naší republice. Tady tento krásný zámek patřil od nepaměti rodu Lichtenštejnů, kteří ho po staletí upravovali, přebudovávali. Tady ta poslední podoba je z poloviny 19. století, kdy byl zámek přestavěn ve stylu anglické novogotiky. Já jsem slyšela, že tady je hned několik zajímavostí. Třeba prý tady máte nějaký úplně obrovský lustr. Ten vidíte tady přímo před sebou. To je opravdu unikát. Je to dílo vídeňského koholíce Hollensteina. Je 15 metrů dlouhý a váží 700 kg a dohromady má 116 ramen se svíčkami. To byl luxus i na šlechtice. A co dále kromě lustru? Lednický zámek je v celém světě proslavený díky nádherným řezbářským pracem právě z roku 1848, kdy byl přestavěný naposledy. Tady stojíme v zámecké knihovně, která se honosí jedním z nejkrásnějších dřetenovitých schodišť na světě. Bylo vyrobeno podle návrhu architekta Winkelmillera ve Vídni firmou Karel Leistler v roce 1851. A velikou zajímavostí je, že bylo vyrobeno pouze ze dřeva jediného dubu a není v něm žádný kov, žádné hřebíky ani šroubky. Ty jednotlivé části jsou spojeny dřevěnými čepy. Bombový schody. Super vzácné jsou i tapety v čínském salonku. Všechno je původní. I když podle historických materiálů ale nic neodpovídá původnímu lesku. To už si nedovedu ani představit. Tady se totiž Lichtenštejni chlubili se vším, co si dovezli z cest. No
No a tady toto je podzemí lednického zámku. Jak vidíte, nacházíme se v jeskyni. Hmm. Všechna tady tato výzdoba je samozřejmě umělá. A jak je vidět, tak v 17. století, kdy ta jeskyně vznikala, neměli tvůrci příliš povědomost o tom, jak vypadají krápníky, takže některé jsou takové trošku směšné. Ale ve své době to byla veliká rarita, protože se dostávali lidé jen velmi zřídka do takových prostor, takže velmi romantické bylo, když si mohli jít do sklepa vybrat víno a nebyl to jen tak obyčejný sklep, ale nádherná jeskyně. Jeskyně je největší umělá jeskyně v Evropě a nejstarší, je z počátku 17. století. No, tak dneska nám na romantiku stačí svíčka a sedmička jihomoravského vínka. Jeskyně by mě ani nenapadla, mám se co učit. Jsme si vyšlápli jenom malinkatý kopeček a už přijíždíme k další lichtenštejnské památce. Tohleto vážení, to je rybniční zámeček a zepředu je ještě hezčí než zezadu. Rybniční zámeček sice vypadá jako rodinná vilka, ale znovu platí, že Lichtenštejni tady nikdy nespali. Tenhle ten zámeček totiž sloužil k lovu. Na ptactvo a na ryby. Odtud jsou krásně vidět tři grácie a vlevo potom Apollonův chrám. Tady se potvrzuje to, že romantické stavby byly vždycky stavěny tak, aby z jedné bylo vidět na druhou. Zajímavé je, že tenhle ten zámeček ale vůbec nevypadal tak, jak teď. Dřív tady byly postranní arkády a z jednoho prostého důvodu, aby odsud byl hezčí výhled. A ten je tady i teď, když už tady nejsou. Kochejte se! Krácí, tady už jsme taky byli, pamatujete, když jsme šli po stopách Lichtenštejnů. Teď jdeme za tajemstvím Lichtenštejnů a tak si můžeme mezi čtyřma očima říct, jak to s těma holkama je. Ty holky totiž možná vůbec nejsou grácie, možná jsou to taky bohyně. Athéna, Afrodita a Diana. A tu poznáte podle typického půlměsíce na hlavě. Diana to byla bohyně lovu a Lichtenštejni ji velice fandili. V lednicko-valtickém areálu je jí zasvěceno hned několik památek. Než se na ně podíváme, pojďme se seznámit s jejími kamarády. První z nich, Asklepion, patron lékařství. Zde. Dále potom legendární hudebník Orfeus s harfičkou. Zde. No a potom také bohyně umění a hudby Kleo. Z Olympu zpátky na zem. A právě projíždíme kolem nového dvora. Tady už jsme taky byli, když jsme šli po stopách Lichtenštejnů. Takže tuhletu zastávku můžeme vynechat a jedeme vstříc Hubertově kapli. Hášeničko. No, dobrý den, pane starosto. To je dobře, že jste tady, já hledám nějaký zednářský symboly a v mapě to teda nemáte na Břeclavsku. Tak Hubertova kaple a tajemství Lichtenštejnů, co to má společného? Tak Hubertova kaple je zdánlivě takový nejmenší salet a nejméně nápadný v přírodě a spousta turistů ho mine. Veškeré ty tajemství, které tady podle mě schovali, se snažili zakrýt tou sochou svatého Huberta. Mm-hmm. To byl lovec, který žil v 7. století. Lichtenštejnové už tady, co tady udělali a člověk si už takový běžný návštěvník nevšimne, tak umístili vlastně do tohoto malého chrámu jména mnoha autorů 19. století nebo architektů, kteří sloužili v lichtenštejnských službách a kteří se podíleli na lednicko-valtickém areálu. A tak se tady na vědomost dává, že vlastně se na tom podílel Karel Kern, Josef Popelák, Josef Winkelmiller. Bohužel nenajdeme tady všechny, nenajdeme toho nejvýznamnějšího Josefa Hartmuta. No jo, protože se pohádali. Co tady ty značky mezi těmi anděli? Trefa do černého. Těch značek najdeme obrovské množství a musíme je rozdělit na ty značky těch lednických mistrů, kteří se jak kdyby podepisovali. A potom ty značky mezi křídly andělů, to jsou opravdu symboly, které vlastně doteďka neumíme číst. Mnoho odborníků se domnívá, že se jedná o zednářské znaky, protože Lichtenštejnové byli významnými členy zednářské lože. A přečíst tyto symboly je věc nesmírně
složitá v dnešní době neumíme. Tak se musíme snažit. Lidé říkají, že právě tyto značky ukazují obrazec, který by vytvořili po spojení všechny salety. Diano, mazej na randevu Dianin chrám. Ať se dostaneš dovnitř. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Prosím, stihnu ještě prohlídku? No, prohlídku už ne, protože máme ale když jste dorazila v lese, tak jen co ve stročnosti, že bych vám mohl... No to by bylo super. ...jenom to základní věci nějaké. Víte, co mě by totiž nejvíc zajímala, ta Diana. Proč tohle to je Dianin chrám? Můžete si všimnout právě, je to teda v latině, máme tady nápisy latinské. V češtině, v překladu, tam je napsáno... Chrám tento, jasná ty, Fojbova sestro, je zasvěcen tobě. Mm-hmm. Bez škody, ať roste k poctě tvé, háj tento stále. Sice jsem prošvihla prohlídku, ale asi neprošvihnu ochutnávku. Dobrý den. Dobrý den. Co to tady máte za stáneček? No, v rámci spolupráce s památkovým ústavem podáváme naše vína taktéž na stavitelských památkách, které jsou v Lidnického valtickém areálu, a to na randevu, taktéž na Rajsně. No a taktéž, pokud turista zavítá do křížového sklepu, tak buď má prohlídku křížového sklepu zámeckého, nebo může si posedět a ochutnat vína pod pergolami. No tak já bych ochutnala něco už teďka, ale jsem cyklista, tak musím opatrně. Tak já bych vybral zejména, protože se chutná venku, svatovavřinecké, ročník 2008. Je to víno zároveň, které je pod značkou Chateau Valtice v Salonu vín České republiky. Hmm. Červené proto, protože bílé by mělo být daleko víc podchlazeno. Tak to je teda lahůdka. Říkáte teda křížový sklep? Křížový sklep. No tak v tom případě máme program na večer. To už se těším. A přijíždíme do Valtic. Před námi je Valtický zámek a my se teďka ještě půjdeme podívat na jednu Dianinu památku. Dianin sklep. Takže jdeme na to. Já jsem slyšela, že tady máte ve Valtickém podzemí muzeum cihel, tak jsem si vám dovolila donést jeden kousek. Podíváte se? No podívat se mohu, podívat co se mohu. Říkáte? No ta se vám moc nepovedla. Ale jak máte to? Nějakou čatou. Cihel tady máme, co se týče počtu druhů, je jich tady asi 550 nebo 560 druhů různých cihel. Každá ta cihla má svoji historii a jednotlivé ty znaky na těch cihlách se dělávaly nebo vyrážely proto, aby se zkrátka vědělo, kolik těch cihel bylo vyrobeno, kdo je vyrobil, odkud jsou, jaký mají původ. Jak je vlastně Valtické podzemí velké? My máme zpřístupněno celkem 710 metrů, zkrátka sklepních prostor. Když tady vidím bohyni Dianu, tu měli rádi i Lichtenštejny. Proč je tady? Diana je sklep bývalý myslivecký, v těchto sklepech se chladívala zvěř po pohonech. Tak je to. Hurá, hurá, hurá. Jdeme zjistit, co znamená ten křížový sklep. Dovolte mi, abych vás přivítal ve velkém křížovém sklepě v Valticích. Tenhle sklep je unikátní nejen tím, že jsou pouze dva v republice, ale i tím, že tenhle ten sklep vlastně byl postaven v roce 1640 Lichtensteiny a je to vlastně jakýsi první zmínka nebo první část, kdy dochází k rozmachu vinařství na Moravě. Takové křížové sklepy se nestavěly, jestli to měl význam nějaký náboženský nebo ne, to už se můžeme pouze domnívat. To delší rameno, to je tohleto, na délku 120 metrů, kratší 100 metrů a jsme 20 metrů pod zemí. Celková kapacita sklepa 1 milion litrů vína. Když Lichtensteinové měli nějakou návštěvu významnou, tak když šli navštívit křížový sklep, tak se na všech sudech zapálily svíčky a vlastně tvořili jakýsi hořící kříž. Zde je takzvaný archivní sklep, kde jsou vína archivní ukládána a nejstarší víno v současné době, které máme, je z roku 1965. Hmm. Byly zde i starší vína, ale v roce 1945, když zde byla ruská armáda, tak veškeré vína, které byly a archiv, který zde měli Lichtensteinové, tak všechno zničili a rozstříleli. Ale pořád je tady co pít. Třeba Riesling Rýnský, typické víno pro jižní Moravu. To Valtické často boduje i v zahraničí. Takže cink. V aromatice určitě dává takové krásné tóny, které jsou podobné broskvím, lipovému květu. V chuti zase velice svěží víno, krásná svěží kyselinka. Takže na to léto je to určitě víno, které je na prvním místě. Celý den jsme se koukali na to, jak si žili Lichtensteini. Já bych taky chtěla být chvilku princezna. A tak se
ubytuju přímo na zámku. Trošku si to dneska užijeme. Princezna na hrášku. Dobrý večer, já bych tady měla mít objednané ubytování. Ano, už na vás čekáme, je to pokoj 217. Prosím, to je pro dnešek váš apartmán. Nic na plat, pokojičky jsou tady útulné, ale trošku mě přemáhá hlad, takže vyrážíme na zámeckou večeři, rychle. Dobrý večer. Děkuju. Víte co, já už jsem dneska tak ucestovaná, že zrovna bych si nechala od vás něco doporučit. Dobře, tak jestli vám můžu doporučit, tak vepřový steak s kamutkou slaninou, anívou a zámecké brambory. No tak to zní úplně výborně. A napití k tomu? Napití nějaké vínečko. To by bylo ideální, tak nějaké mi vyberte. Dobře, děkuju. No tak tady je to fakt tak pro princeznu. Bo všechno se postarají oni. O, děkuji moc krát. Děkuji. Tak teda, vrstev je tam opravdu hodně. Rychle ochutnáme, už mám neuvěřitelný hlad. Masínko je čerstvoučké, anglická je poctivá, no a ta niva, to je přesně akorát. Výhodou zámeckého hotelu ve Valticích je hlavně to, že nemusíte hledat žádný vinný sklep a můžete se svalit jenom sem do galerie vín. No tak si zopakujeme u sklenky červeného, co jsme spolu dneska zažili. Vyjížděli jsme z Břeclavy, vydali jsme se lodí přímo na Janohrad, potom jsme viděli minaret, vyšplhali jsme nahoru, prohlédli jsme si lednický zámek, kochali jsme se nádhernými výhledy z rybničního zámečku, potom jsme si zopáchli při Grácie, viděli jsme Hubertovu kapli, randevu a hurá do Valtic. Muzeum cihel, křížový sklep a teďka ochutnáváme vínko. Mějte se pěkně a příští týden znovu na výlet. Sláva na zdar výletu. Kam jedeš? Tento díl pořadu Kam jedeš vás zavedl do jednoho z top výletních cílů Jižní Moravy.